pochází vlastně to tak na motivy uděláno knihy od Gordovendy Maharaje. Jmenuje se to Embankment of Separation, co znamená něco jako taková hráz nebo maximum, kam se může dostat odloučení. A je to z kapitoly, která se jmenuje, takže odpěr má ten, který žadolí nebo žebrák lásky, dalo by se říct. V tomhle smyslu samozřejmě božské lásky. Shodou okolností se to týká i toho, o čem tady mluvil před chvilkou Maharaj. V podstatě Gurudeva Maharaj rozebírá tu samou věc s tím, jak Ramanda Rai potkal Čaitanju Mahaprabhuha. A dává to právě do souvislosti, do velice úzké souvislosti s Lílou, kterou za nedlouho uvidíme. Takže to je moc pěkný, že jsme o tom i trochu slyšeli předtím. A budeme moc vidět Kršnu vlastně v podivu sanjasína. Ale co je na tom speciální právě, že Kršna se sice oblíkne do oděvu sanjasína, ale stále zůstává Kršnou. A celé se to odehrává Kršna Líle. Zabavá Kršny. Ne, či tady má pravdu. Ale je to taková předzvěst, dalo by se říct, a v podstatě Kršna, on tam přijímá ty sentimenty, kdy to může vidět i v Čaitanju Mahaprabhu. Takže já bych ještě poslal. Ještě jeden, já se můžu poprosit, u Nabaláka pravdu můžu tě poprosit, kdyby jsem přivez ještě jeden mikrofon. Nebo někdo, no, pane Balek, to je trochu dochodný. No, ze strany. Díky. Tak ještě počkáme chvíličku na Maharaje. Jednoho dne Šrimati Radharani zdobila lesík různými vonnými květinami, jako jsou Madhavi, Malati, Beli a Malika. Kukačky zamilovaně kukaly, pávy tančily a ukazovaly všem svá pera a jemný vánek pofukoval. Všichni byli nedočkaví, hlavně Radharani čekala na Kršnův příchod. Lístky stromů začaly díky manoucímu větru vyluzovat zvuk. Jako kdyby někdo přicházel. O, můj milovaný přichází. Kršna přichází. Ale Kršna nepřicházel. Šrimati Radharani čekala a každičký moment byl pro ně dlouhý jako tisíce věků. Kršna stále nepřichází. Stále nepřichází. Yes, sir.
Pán jej přivolal ke Krišnovi vůni těla jeho milované Radharány. Co to je? O ne, to ne! Zmeškal jsem s tebou setkání! Jaké setkání? S kým? Počkej chvíli, jsem jen tvá! Amitomar, Amitomar! Krišna byl zklamaný a nevěděl, co má dělat. Odešel na břeh Jamuny, odhodil všechny své krásné ozdoby a jako šílený se začal válet v prachu, brečel a naříkal. Jediná slova, která mohl vyslovit, byla: když je Krišna spokojený sám v sobě, přesto vždy touží být s Radharány. Purnamásí stojí za všemi zábavami ve Vrajabhumi. A přestože Purnamásí ví vše, když Krišnu spatřila, zeptala se: drahý chlapče, co pak se ti přihodilo? Krišna, je pán veškeré iluze. A já teď
lidí, který pláče a naříká. A zakouší velké bolesti, odloučení od rány harány, která je na něho navněvaná. A přesto jsou neustále spolu, jako jedna osoba. Ta žádost pojde nás. I já teď mohu pomoci v této úžasné zábavě. Jste se teď budu něco stát prostředí, který nám pomůže tomu, aby ti dva se mohli být spolu. Můžeme bude velice úspěšný. Starý David, přichází na žádost pohle nás. Vím, co se stalo. A vím, proč ty také naříkáš. Chceš se opět setkat se svou milovanou Rášanou? Vím pouze o jedné možnosti, jak to zařídit. Ale je to možné? Jedině tehdy, protože uděláš vše, co ti budeš. Zajisté, udělám cokoliv mi řekneš. Nevím si rady. Nerozumím tomu. Prosím, pomož mi. Tedy, nejdříve ze všeho se musí zdát z oblaku pasáčka krv. Ale také ty tvoje sukrnaté vlasy. Ty musí pryč. Dej se svého pavýho pera a nestůj takhle proti. Změň stejně taky barvu svého načernalého těla. Všech těchto věcí se zbav. Sundej oblek, vyměň ho za šafránu a staň se žebrákem. Taky bych si měla odložit svou flétnu. Místo toho dám ti jiný nástup. A měj. A pak tě naučí tři krásné písně, kterou budeš po cestě k lesíku tvé ráda hrát. No tohle. Jestli, že to tak uděláš? Je zde pak naděje, která se s ní opět musí vykáčet. Jakmile toto Vrindadevi řekla, Krishna okamžitě začal plnit její dané podmínky. Tak teďka v duchovním světě Krishna okamžitě přijme tu podobu, tak nám to bude chviličku trvat. Krishna pak v obleku sannyasína začal zpívat píseň, kterou ho Vrindadevi naučila, a vydal se za svou milovanou. Kde jste se naučil tak krásnou píseň o sannyasi Thakurovi? Kde jsem přišel? To mě naučila má guruji. Její jméno je Vrindadevi. Naučil jsem si to od ní. Nechci nic z tohoto materiálního světa, všem jsem se vzal. Teď už jste jenom Boží lásku prému, pouze prému. Má druhá zákon se vůčetá. Myslíte, že byste mohli přepovědět? To snad zvládnu. Ale kdo pak vás to naučil? To vše mě naučila má guruji. Oh,
Thank you.
Pani Ida. Vyšáka Kulasi. Kalika Nitya. Jste se vždycky zpomněl, já jsem to všechno poznal. Linda Devi. Linda Devi. Matěj Vykala. Matěj Vykala. Služebnice Vyšáky. Pálivý. Korna Másí, Radna Mála Matěží. Sandra Málí. Mataří Kristýna. Vypadá věč. Díla, půjdu se tam, bro. Udělám to pro ně. Dobrá, tady bro. Šandra. Služebnice Čandra Válí. Jíťa. Režisér a tvůrce, překladatel, skladatel, Barta Josef.